Dobrý den, já bych se chtěl zeptat. Já jsem viděl, že máte v nabídce i Daisy Lee. No, máme. Myslíte, že by bylo možné na dnešek, na odpoledne? No, určitě, já bych potřeboval nějaký info, třeba by vědět, kdo jí chcete spekulovat, když jste chtěl vidět, tak je samozřejmě. Mhm. Pak vám vyžaduje, když budete na té ADS, tak abyste poslal jako svoji polohu. Jo, aby jsme mi uvěřili, že to fakt tam jste. A pak musíme vědět ten čas a na jak dlouho chcete. Kolik ona má za hodinu, nebo? Ona chce, že mi má na 2 hodiny, což je za 15. Za kolik? 15 tisíc za 2 hodiny. Aha. Jako možná i ukecám na hodinu, ale... Jo, rozumím, mi se to neoplatí, že? No, tak nějak, no. No. Dneska je Black Friday, asi tam nemá žádnou slevu, že? No, to radši ani říkat nebudu. A ještě se zeptám, ona dělá teda jenom doprovod, že? No, jasně. Myslíte si, já jsem youtuber, myslíte si, že by se šlo domluvit, jako že bych natáčel při takové, jakoby při pranku, samozřejmě. Asi by to bylo dražší, tak že? Tak to musíte domluvit, no, tak to určitě něco bezpíná. No, rozumím. To už, takhle, my domluváme jenom to setkání. To, co už si domluvíte mezi sebou, nebo takhle je na vás, no. Ale, nebo jen, no, vy chcete jakoby nějaký video si udělat, jo, nebo... Ano. Nebo nějaký jako veřejný video. Ano. No, tak to se s ním musíte domluvit, říkám, no, tam, jako jestli to budete někam dávat, nebo takhle, tak... No, na YouTube, no. Tak tam určitě se musí, to má určitě vědět smlouvu. Jo, to samozřejmě. Mhm. Jo. Takže to je na vás. Dobrá. Já vám klidně domluvím na jakém čase, za vámi, potvrdím vám to, a pak už si tam smůžete domluvit. Dobrá. Můžeme... Třeba jsem říkal v tentu, můžeme se sejít, můžete mi říct, nevím, o tom, co přesně šlo a my si nás to seznámil. Mhm, dobře. Já si to ještě promyslím, abych se ozval, jo? Dobře. Tak jo, zatím naschle. Tak jo.